škole jsou pro většinu studentů vlastně takovou školou přežití. Tyto triky vám určitě pomohou takovou drsnou výuku zvládnout a vrátit se domů živý. Pokud máte svůj oblíbený hrnek, který nechcete, aby někdo použil, provlékněte ucho skrz mřížku na nádobí a z druhé strany zavěste zámek. Nyní si pití čaje z tohoto hrnku může vychutnávat pouze vlastník klíče. Pokud vám někdo pomačká oblečení a vy ho nemáte čím vyžehlit, vezměte hrnec s horkou vodou a použijte ho místo žehličky. Překvapivě to funguje dokonale, vaše oblečení bude vypadat jako nové. K vaření vody si můžete vzít dvě destičky žiletky a kabel se zásuvkou. Kabel přivažte k žiletkám, poté žiletky vložte do zápalek, jak je ukázáno ve videu, a vyrobte takovéto zařízení. Nyní máte vlastnoručně vyrobený vařič. Nedoporučuji vám však provádět takovéto věci bez znalosti bezpečnostních pravidel. Elektřina je vždycky nebezpečná. Pokud jste si vyprali ponožky a není je čas je vysušit, stačí vzít fén, nasadit na něj ponožku a za 2-3 minuty budete mít hotovo. Pokud se chcete podívat na film na velké obrazovce, ale nemáte žádnou televizi, stačí použít krabici od bot, čočku a telefon. Na vnější straně udělejte značku, vyřízněte otvor a přilepte k němu čočku. Na vnitřní straně vyřízněte otvory, do kterých budete smartphone upevňovat, a vyřízněte jednu ze stran. Poté, co jste vše vložili dovnitř krabičky, můžete regulovat vzdálenost mezi objektivem a smartphonem. Nyní zapněte na smartphonu video, vložte je na své místo a vypněte světlo. Pohybem smartphonu můžete obraz na displeji zaostřit na stěnu jako v malém kině. Když nemáte z čeho uvařit večeři, vezměte si žehličku a alobal. Otočte žehličku dnem vzhůru, přiložte k ní folii a přitlačením okraju vytvořte potřebné strany talíře. Zapněte žehličku a nyní máte vlastnoručně vyrobenou pánev. Pomocí ní můžete smažit klobásy nebo cokoliv jiného. Také tím, že do alobalu dáte sendvič, ho můžete ohřát a udělat chutnější. Pokud neradi myjete nádobí, zabalte si potravinovou folii na talíř a jeste tak. Až dojíte, stačí potravinovou folii sundat a talíř zůstane čistý. V místnosti obvykle není tolik místa a notebook musíte držet na kolenou. Potřebuje však chlazení a může se přehrát. Stačí vzít karton od vajec a položit na něj notebook. Pomůže vzduchu dostat se do těla počítače a ochladit komponenty. Pokud máte pytle na odpadky, ale nemáte koš, stačí vzít stoličku vzhůru nohama a natáhnout pytel na ní. Pokud jste kreativní, můžete najít východisko z každé situace. Babička vám dala zavařenou sklenici a nemáte dost síly, abyste ji otevřeli? Vezměte dva kusy lepící pásky, které složíte do vrstev, a přilepte je na sklenici tak, jak je ukázáno ve videu. Trochu se posnažte a pravděpodobně ji dokážete otevřít a vychutnat si domácí jídlo. Pokud vás soused pozval na narozeninovou oslavu, pravděpodobně se bez dárku neobejdete. Vezměte si kousek chleba, namažte ho máslem, přidejte trochu cukru a přilepte svíčky. Nyní je dort připraven. Možná není tak sladký a krásný, ale skvělé je, že je vyrobený s láskou a s péčí. Pokud se vám video líbilo, sdílejte ho s přáteli a možná se vám bude žít na kolejích lépe.